Českotřebovské kulturní centrum se dočká vylepšení. Současné zastupitelstvo města totiž na svém posledním zasedání schválilo druhou rozpočtovou změnu, jejíž součástí je poskytnutí finančních prostředků na zvýšení komfortu návštěvníků kulturního stánku. Protože máme finanční zdroje, tak jsme tam zpátky do druhé rozpočtové změny zařadili výměnu sedaček v kulturním centru. Sledování divadelních představení či koncertů by tak pro jejich příznivce mělo být v budoucnu pohodlnější. Sedačky by měly být vyměněny v celém hlavním sále a předpokládáme, že celá akce by měla stát něco mezi 2,2 až 2,4 milionu korun. O podobě sedaček a dalších detailech se v současné době jedná. V dohledné době to výběrové řízení nebo ta komise výběrového řízení vybere tu firmu, která sedačky u nás bude realizovat. Samotná instalace sedadel je naplánována na listopad. Úpravné práce však možná budou rozsáhlejší. Je mnoho otazníků, protože to nejsou jenom sedačky, to je podlaha pod ně, protože musí se zjistit, v jakém stavu je, až se to všechno rozebere a jestli se bude muset něco dělat nového, anebo jestli se použije ta stará podlaha. Veškeré akce, které byly ve velkém sále naplánovány na listopad, budou zrušeny. Diváci se však dočkají náhrady v prosinci, kdyby měli navíc usednout do nových křesel. František Kusí, OIKTV. Komunální volby 2014, to je pořad, který vás seznámí s kandidáty do městských zastupitelstev. Čtvrtek 2. října je věnován městu Lanškroun, pátek 3. října a pondělí 6. října městu Ústí nad Orlicí a úterý 7. října městu Česká Třebová. Premiéra vždy v 18 hodin a 15 minut. Mějte přehled o kandidátech do městského zastupitelstva a sledujte OIKTV. Ve středu 1. října pořádal Domov pro seniory konferenci o správné výživě, která by měla být podávána klientům těchto zařízení. Z celého Pardubického kraje je totiž Domov pro seniory v Lanškrouně jediným krajským zařízením, které obdrželo certifikát nutriční péče. U těch seniorů je velmi důležité třeba zaměřit se na ty bílkoviny. Jo, protože ty opravdu jsou, je to živina, která pomáhá těm seniorům udržet tu soběstačnost, obranné schopnost. Hlavní zásadou je, aby seniori jedli vyváženou stravu, takže kromě bílkovin nesmíme zapomenout ani na tuky a sacharidy. V tomhle segmentu je velký problém, protože většinou v zařízeních se hodnotí to, jestli klientovi chutná, ale ne, jestli je to adekvátní jeho skutečné potřebě. Zatímco v Lanškrouně probíhala konference o zdravé výživě pro seniory, v základní umělecké škole v Ústí nad Orlicí se konala konference o prevenci rizikového chování v oblasti sexuality. Pořádala ji střední zdravotnická škola. Jsme sem pozvali i pedagogy ze základních škol a středních škol. Pozvali jsme sem i sociální pracovníky z různých zařízení nebo sociálních služeb. A samozřejmě převážná část účastníků je ze zdravotnického prostředí. Na konferenci vystoupil také sexuolog Radim Uzel se svým příspěvkem, ve kterém srovnává rozdíl sexuálního chování u mladých lidí během posledních 40 let. Změny spočívají zejména v tom, že mládež začíná s tím pohlavním stykem o něco dříve možná než generace rodičů a prarodičů, no ale zase na druhé straně je daleko lépe informovaná o těch rizicích. Změny jsou ale i negativní. Oproti 70. letům stoupl počet lidí nakažených pohlavními chorobami. Veronika Polášková, OIKTV. V Orlicko-Ústeckém Roškotově divadle přivítal účastníky slavnostního večera města moderátor Alfred Strejček. Ten na pódium zval osobnosti, které byly odměněny některou z cen. Janě Šamšulové bylo ocenění starosty města uděleno za činnost v klubu důchodců. Vyzdvihnuta byla také práce Jany Dittrichové, Jarmily Fajtové a Pavla Sedláčka. Já to beru jako ocenění pro nadační fond mistra Jaroslava Kociana, ne tak pro nás tři. Takže to bylo takový příjemný ocenění naší práce. No a to je to nejhezčí, co člověk může mít. Projekt veřejných klavírů Ondřeje Kobzy byl vyhodnocen jako počin roku. Stejným titulem se může honosit taneční vystoupení v katedrále svatého Víta Václava a Vojtěcha v Praze na choreografii Pavlíny Lipenské. Byla to velká čest, velká příležitost a myslím si, že jsme zatančili to, že tanec patří i do těchto míst a je to pro nás velká podsta. Ke
kultuře mají blízko i další ocenění. Jméno Olgy Prágrové je neodmyslitelně spjato s celoživotní aktivitou a pomocí v oblasti vážné hudby a sborového zpěvu. Pouto vzniklo už tím, že jsem se narodila do rodiny, kde se na hudbu dbalo a na kulturu vůbec v kulturním prostředí. Co se v mládí naučila, tomu se po celý svůj život věnovala i Eva Veverková. Zakladatelce tanečního souboru C-Dance bylo in memoriam uděleno čestné občanství města. Dlouhá léta v Ústí nad Orlicí žije, tvoří a naplňuje své krédo Ervín Kukučka. Ať už píšu básně nebo píšu fejetony, ale hlavně být člověkem, to znamená chovat se lidsky k lidem. Ovace, které osobnosti sklidily, dokázaly oprávněnost ocenění. Potlesk k těm oceněním mluvil za mě, hovořil za vše, protože ten potlesk u každého oceněného byl tak dlouhý a bouřlivý, že si myslím, že ta volba byla správná a že každý oceněný si tu cenu zasloužil. Slavnostní atmosféru podtrhlo vystoupení Chantal Pullen v doprovodu tria Štěpána Markoviče. František Kusí, IKTV. Již po 65. byla se začátkem nového školního roku zahájena výuka střední odborné školy a středního odborného učiliště Lanškroun. Významné jubileum oslavilo vzdělávací zařízení dnem otevřených dveří. Veřejnost i budoucí studenti se tak mohli seznámit s různými vyučovanými obory. Jedna oblast jsou technické obory. Jsou to obory maturitní, elektrotechnika, mechanik, elektrotechnik. Další oblasti jsou takzvané službové obory, kde vyučujeme především dívky na obor kadeřnice, maturitní obor kosmetička. V učebnách a dílnách v ulici Sokolská mohli návštěvníci sledovat činnost mnoha studentů, prohlédnout si jejich výrobky a získat od nich, případně jejich vyučujících, potřebné informace. Člověk, když sem přijde, tak se věnuje mnoha věcem, od automatizace, což mě teda nadchlo jako nejvíc. Pak na praxi vyrábíme různé zařízení jako zdroje, zesilovače. Je důležitý, že se tady nedělá jenom ručně, což je základ, ale je možnost uplatnění i s programováním obrábecích strojů. K vidění v akci byla například i 3D tiskárna nebo speciální robot Kuka, se kterým budou studenti nově pracovat. Tradiční škola se snaží využívat nejmodernějších technologií a tím přilákat co nejvíce zájemců o studium, jichž v posledních letech přibývá. Je to právě tím, že nabízíme ten atraktivní obor mechatronik, nabízíme ty obory i pro děvčata. Kvalifikovaní absolventi technických oborů jsou zaměstnavateli žádáni, což při diskuzi s výchovnými poradci potvrdili zástupci společností. Ten obor nástrojař určitě u nás uplatnění najde a dalším oborem, který my i přímo podporujeme a absolventi školy, to čtyřletý obor s maturitou mechatronik prastikář, tak tyto absolventi u nás najdou také jako uplatnění. Nezbývá než škole popřát, aby v budoucnu vychovala co nejvíce těch, kteří nebudou mít o pracovní nabídky nouzy. František Kusí, IKTV.